Ahoj, děti! Strana 3 je zakončena čtvrtým cvičením, což jsou slovní úlohy. Tu předešlou slovní úlohu jste vyřešili úplně excelentně, jak si myslím, že byste to mohli zvládnout samostatně. Prosím, přerušte video, no a vyřešte, a potom si porovnáme řešení. Dejte se, prosím, do práce. Děkuji. Na začátku jste četli zadání, ano? Tak jo. Přečti, znázorní a úlohy vyřeš. Potom jste si přečetli zadání slovní úlohy. Na stole je osm talířků. Na každý talířek dáme dvě hrušky. Kolik hrušek potřebujeme? Potrhli jste otázku? Máte ji potrženou? Výborně. Jsem rád, že jste nezapomněli. No a nyní si porovnáme slibované řešení. Tak. Přečtení máme za sebou, tak teďka to znázornění. Počet talířků 8. Informace z této věty. Taky máme tady 8 připravených nakreslených talířků. Hrušek na jednom talířku. Zaznamenali jste dvě, informace je tady otuď. Na každý talířek dáme dvě hrušky. No a výpočet, máme potrženou otázku tady nahoře, kolik hrušek potřebujeme. Takže kolik je tady těch hrušek? Je zde 8 talířků po dvou hruškách, čili 8x2 rovná se 16. Že to tady nikdo nemáte, jako 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 dvě plus 2 dvě plus 2. Dvě 2. Plus dvě plus dvě plus dvě. ne? Tak to jsem rád. No a teďka odpověď. To jste se vrátili do otázky, kolik hrušek potřebujeme. Potřebujeme 16 hrušek. Je to tak? Velké písmeno na začátku věty je. Uhum. Tečka taky. Tak je to skvělý. Tak to máme. Úlohu A. No, a to samé s úlohou B. Znovu přerušte video a za chvíli si znovu porovnáme řešení. Fajn, tak jdeme i hned do toho řešení. Tady si přečteme. Ne, to je málo, takhle. Na stole je 10 košíků. Do každého košíku dáme dva rohlíky. Kolik rohlíků potřebujeme? Otázka podtržená. Počet košíků 10. Souhlasí. Rohlíku na jednom košíku 2. Znázornění odpovídá. 10 krát 2 rovná se 20. Máte? Zase podle otázky, kolik rohlíků potřebujeme? Potřebujeme 20 rohlíků. Máte? Výborně! Tak jste úplně krásně zvládli dvě slovní úlohy na násobení.